až 10 let bude trvat, než se zaplní pracovní pozice po pracovníkách z Evropské unie. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnar a ty teď sleduješ hurádosvěta.cz. Údajně bude trvat až 10 let, než se zaplní veškeré pracovní pozice v oboru gastronomie, pohostinství, ve warehousech, po pracovníkách z Evropské unie, kteří se vezmou a po Brexitu odejdou zpátky do svých zemí z Evropské unie. To je právě důvod, proč vláda dneska začíná mluvit o tom, že pracovní trh i potom, když se Velká Británie oficiálně odpojí od Evropské unie, bude stále otevřený. Jinými slovy, Británie dneska vidí a už začíná politická retorika se měnit a začínají mluvit o tom, že se neobejdou bez pracovníků z Evropské unie. To je vlastně věc, kterou jsme věděli po celou dobu. Jenom politici hráli nějakou vyjednavací hru s Evropskou unií. V tuto chvíli stále platí, pokud chceš žít a pracovat ve Velké Británii, můžeš tam vyjet dneska, zítra, za měsíc, za dva, za půl roku a můžeš si všechno vyřídit jako doposud. Jak to bylo v posledních několika letech, na tom se vůbec nic ještě nezměnilo. Co se týká volných pracovních míst, tak Británie volají po pracovníkách z Evropské unie, protože mají problém zaplnit svoje pracovní pozice. Týká se to IT, gastronomie, pohostinství, pracovních pozic v hotelích, v restauracích, v barech, v NHS, National Health Services. Nemají doktory, zdravotní sestry, nemají řidiče, lidi ve warehousech, nemají takřka nikoho, protože pracovníci z Evropské unie a lidi, kteří tam nyní jsou, žijí a pracují, se pomaličku začínají stahovat domů do svých zemí, do Evropské unie. Poláci, Češi, Slováci, Francouzi, Němci, Italové, Španělé, Portugalci, prostě všichni pomaličku začínají odjíždět domů do svých zemí. Proč? Protože tam vládne teďka v tuto chvíli politická nejistota. Firmy tlačí na britskou vládu, ať se konečně rozhoupe a řekne, co opravdu chce, aby pracovníci zůstali v Evropské, aby evropští pracovníci mohli zůstat ve Velké Británii, anebo aby museli peláčit zpět. To teďka nemůže nikdo rozhodnout, neumí, nevím, je to možná nějaká vyjednavací hra. Každopádně, oficiálně vyjednávání ještě nezačala, takže tohle jsou všechno jenom pouze dohady, spekulace a odhady. Jestli dneska někdo přijde, bude to politik, bude to kdokoliv, někdo z nějaké velké firmy, manažer, to je jedno, a řekne, po Brexitu to bude tak a tak, uzavře se trh, anebo se trh otevře, už to víme 100%, tak podle mě lže, protože vždycky se rozhodne, až v momentě, kdy se začne vyjednávat, jedna strana řekne to, druhá strana to, mezi tím bude probíhat nějaký ping-pong, kdy se to jedním nebude líbit, druhým se to nebude líbit, a potom teprve konečně nastane něco, co je uchopitelné a může se to sdělit lidem, že takhle to opravdu bude. Takže máme před sebou ještě několik měsíců a nezapomeňme na to, že za několik týdnů budou v Británii volby. Takže se uvidí, jestli dosavadní vláda, která tam je, Terezy Mayové, zůstane, anebo vyhraje někdo jiný. To se neví. Samozřejmě se spekuluje, že vláda, která tam je, 100% vyhraje, ale já připomínám, tohle si lidi mysleli i o Brexitu, o referendu o Brexitu. Každý říkal, to je jenom pouhá formalita, Brexit nenastane, všichni budou chtít zůstat v Evropské unii. Všichni víme, jak tady tohle dopadlo. Takže pokud máš nyní zájem vycestovat do Velké Británie, žít tam, pracovat tam, jsi ze země Evropské unie, třeba z České republiky nebo ze Slovenska, máš otevřený trh, minimálně do roku 2019 se dít nebude, nic se měnit nebude. A dneska už i politici mluví o tom, že pracovníky z Evropské unie budou potřebovat i po roku 2019, takže na nějakou dobu, než přijdou s nějakým rozumným, uchopitelným imigračním systémem, který má hlavu a patu, bude trh stále otevřený jako doposud. Takže vlk se nažral, koza zůstala celá. Hold politika. Co se týká možnosti vycestovat s námi do Velké Británie, pátý měsíc, květen, máme pouze dvě volná místa, kdy se dá s náma vycestovat. V červnu jsou tři místa volná, kdy se dá vycestovat, a to v posledním týdnu. V posledním týdnu v červnu se dá s námi vjet do Manchesteru. V červenci jsou opět dvě volná místa stále, a to v druhé polovině července. Pokud jsi student nebo studentka, můžeš využít těchto volných míst a vycestovat s námi. Minimální doba pobytu jsou 3 měsíce. Samozřejmě platí, komunikativní angličtina je podmínkou.
Není to nic složitého, ale základy angličtiny většinou nestačí. Já vím, že je hodně příběhů o tom, jak lidi vyjeli do Velké Británie pracovat bez jediného slova anglicky a našli práci. Nepopírám, může se stát. Ale čím lépe člověk umí anglicky, tím zvyšuje svoje šance, že rychleji nalezne práci a bude mít na výběr z několika pracovních míst. Napiš mi e-mail na e-mailovou adresu uhradosveta@uhradosveta.cz. Na YouTube je e-mail pod tímhle videem, na Facebooku nad tímhle videem, v komentářích. Nech mi komentář, pokud máš jakýkoliv dotaz a něco tě zajímá, anebo mi napiš přímo e-mail nebo za telefony. Já ti díky za sledování tohohle videa. Pokud se ti líbilo, dej like, dej subscribe na tenhle YouTube kanál a příští týden se zase budeme bavit o tom, co přinesl ten následující týden ohledně Velké Británie, Brexitu a Evropské unie. Díky za sledování. Ahoj. Pracovníci stahujou z Evropské unie zpátky do zemí Evropské unie. Vítí, video nahrává. Jdeme na to. Až 10 let bude trvat, než se ze... Ještě jedno. Celé znovu.